Nazdárek, tady Beowulf. Dneska se podíváme na jednu závodní hru od Ubisoftu, konkrétně název je Mad Riders. A ten název se celkem sedí, šílení jezdci, protože ta hra je opravdu šílená. Hra má vlastně jak single player, tak multiplayer. Je to teda od Ubisoftu. Když si pojďme na single player, tak hra nabízí jedna garáž s přehlídkou vlastně různých veškerých těch čtyřkolek, který už vlastním rychlej závod a turnament. Ještě k tomu každý ten závod v turnamentu má různý typy. Klasický závod je prostě normálně pro nějakých 10 nebo 12 lidí. Čím líp skončím, tím víc bodů získávám. Musím si vždycky otevřít dostatečně bodů, abych mohl jít do další sezóny. Další typ je na triky. A ten poslední typ na poslední řadě je tedy checkpointy, to znamená závod proti času. Zkusím se podívat konkrétně třeba na stunt race. Takže jak vidím, můžu si nastavit řidiče, vezmeme třeba tady toho. Nastavit si trochu barevný zobrazení mé káry. A dokonce i vozidlo můžu vybrat. Tak jedeme dál. Hra je celkem dobře optimalizovaná, šlape to celkem dobře i na starších strojích. Graficky je to hodně podobný Pure, ale myslím si, že oproti Pure je to mnohem lepší, akorát že tady teda moc se nedává na ty triky. Každopádně ta hra je hodně dobře optimalizovaná a hra je se mnohem líp, protože je zábavnější než Pure. Tak a už jedem. Já se přiznám, já jsem v tom teda hrozně špatnej, takže... Doufám, že to nebude úplně fiasko. Proč jsem spadl? Když jsem udělal backflip? Tak to nevím teďka, proč mě to teda neuznalo. A máme tady krásný backflip. Hra používá klasický takový ten systém, něco jako Nitro. To znamená, že jakmile vlastně udělám nějaký skok, nebo třeba hodím drift, nebo udělám nějaký trik, tak nebo vlastně ten power up můžu i zebrat na trati, tak můžu k tomu použít takový boost. O, oh, double backflip! Nic jiného zatím neumím. Dopředu to nejde, frontflip. Aha, já jsem skončil 10. Možná kvůli tomu. Možná kvůli tomu, že jsem nedělal žádné triky. Jsem ještě jednou. Nevím, co to jako dělá zhruba. Ne, to jsem si teda dal dobře zhromadil. Náznak na backflip. Ježiš, já jsem tak špatnej.
snad teďka dopadnu líp. No a jsem první. Už se mi líbí. Takže to byl vlastně závod na triky. Zkusím ještě zajít nějaký klasický, řekněme, závod. To se mi líbí. Zkratka. No, to jsem si teda dal s tou zkratkou. Tak to si nejsem jistý, jestli teda zrovna tady tuhle tu hru vyhraju. Já mohl vyhrát. No, uvidíme. Dobře já. No, doufám, že tady teďka s tou zkratkou teda dopadnu líp. No, už je lepší. Se ukáž, co v tobě je. A vida. Skončil jsem první. Dobře já. Tak já se s vámi loučím a zase příště u nějaký jiný smažby. Čau.